který se opadá hoření, takže je to soutěž, která je na okresu Domažlice. Celkem 12krát startoval na této soutěži 17.75. Je to nejlepší čas v rámci letošního ročníku. Komentáře u tohoto týmu prý, chytlí jsou vzadu a rychlí běhají do předu. A je odstartováno, Všice útočí, Miroslava na koši, Pavla na stavicí, na stroj Lenka, Kristýna Bečka, Lidoce na rozdělovači, Lenka a Barbora bude rozhodovat o tomto rozběhu. Takže 26 štěstí i tomuto týmu. Kateřina Bendulana stavicí měla čeká na vodu, jak to vypadá na dopravní vedení Bečkařka. Barbora je na je hodnota horší, první pokus měli za 19.72, takže 19.72 se počítá do průběžného pozadí. Ale je to rozběhnuté, je tady čtvrtá otezina tohoto rozběhu a tam jsme se, Jana se tam zasekla na koši, Lina napírá, Iola tlačí ho dopředu a teď už to tady vstupu. Tento tým do konečného pořadí v kategorii Žili. A je ostatná Petr na koši, Aleš na stavicí, na stroji Petr. Myslím, že tato hodnota bude mít vysoké umístění nižší soutěží. 14.87. Takže takto známe o Nitice, kteří jezdí extrému České re...
to si určitě. Protože budeme startovat další tým. A jo, Svatá na Rokčice, okres Plzeňi, zápor zůstává Česká Liga, dáme na to. Ja, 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 ja